Já vás vítám u dnešního videa a zkusíme udělat malinkou změnu, budeme se více zaměřovat i na Fundament a S&P plus Bitcoin. Tentokrát z dlouhodobého pohledu, kdy si řekneme, kde já nějak očekávám dno, kde bych chtěl nakoupit, jak Bitcoin, tak S&P, jak to spolu bude souviset, jak se to má ze světovou situací, kdy můžeme očekávat nějaké vzpamatování trhů a nějaký výkup, protože... To, co se na tom trhu děje po konci bluranu, že vlastně máme korekci, z toho nějaký výhub. Nahoru, potom další korekci a potom další run, To je takovou tradicí. Všechno z toho musí se hrát se světovou situací, tak jak to potom chodí i na kryptotrzík a všechno to spolu souvisí. A my se dneska na to podíváme. Plus si řekneme, co očekávat v krátkodobém pohledu. A pro ty z vás, kteří jste noví na tady tomto channelu, tak bych vás tu chtěl ještě jednou přivítat a informovat o jedné důležité věci, a to je ta, že mám svoji největší československou trading skupinu, která se nachází na Telegramu a vy se do ní můžete připojit přes invite link, který máte dole v popisku videa a v přímo tém komentáři. Videa nemůžu vycházet každý den. Co ovšem vychází každý den, tak jsou příspěvky o Bitcoinu v mojí Telegramové skupině, kde jste byli informováni i o tady tomto pádu, který tady nastal a dávám tam informace každý den, dávám tam nějaké svoje vstupní pozice do obchodních pozic, zjistím tam analýzy na koiny, kde chci vstupovat, ale například teď, jak padal trh, tak jsme profitovali ze short pozic, protože jsem na to varoval a informoval, že do těchto shortů chci vstupovat. Takže myslím, že je super stáhnout si tu aplikaci do mobilu, klidně na počítač a být tam aktivní a brát ty kryptoměny naplno. A můžete rovnou sledovat i můj Instagram Tradeskipper, kde dávám nějaké svoje fotky ze života, věci z kryptosvěta a klidně můžete sledovat i můj nový Instagram ze světa krypto kde dávám aktivně ty nejžhavější, nejzajímavější a nejdůležitější novinky ze světa kryptoměn, tak jak zní ten účet. A my se můžeme jít podívat na dnešní video. Já bych tedy začal pohledem na S&P, protože my víme, že vlastně kam jde S&P, tam jde i Bitcoin a ostatní trhy, rádi nasledují, takže se na to podíváme, já budu pokračovat do toho, co jsem vlastně už začal dneska na Instagramu a spojíme si to s, co jsem dneska začal ve svojí skupině na Telegramu a spojíme si to i s Fundamentem. Než se podíváme na ten fundament, tak si musíme pro to S&P něco tady připomenout. Protože my se aktuálně dostáváme vlastně do bodu, kde máme EMU 200 z týdenního grafu a my tady můžeme vidět, že ta EMA 200 pokaždé, když se poruší a zafixujeme se pod ní, tak to neznačí nic dobrého a většinou to pro nás značí další větší Pokles. A teďka už jsme na hraně, zkoušeli jsme to uzavřít, ale navrátili jsme se zpátky, protože nám zafungovala tady tato bullish divergence, kterou jsme si taky ukazovali na telegramu, nastává tu tedy určitý budič výkup a teďka bude velmi zajímavé dění, to si potom necháme na analýzu, ale je to teďka velmi důležitý bod. Tak, druhá věc, co už bych spojil s tím fundamentem... Tak, jestli už končí tady tato SMP korekce. Protože já to jsem byl zvyklý, a to tady vychází z nějakých mých zkušeností, tak ty korekce byly většinou rychlé. A něco takového tu není pořádně zvykem. To teďka, když si odzumím ten graf, tak to tu můžeme vidět, že ty korekce od té čtrnáctky jsou rychlé, malinké, jdeme nahoru. Je to vždycky taková krátká, rychlá korekce a jde se nahoru. Jo? Tady toto je v dlouhodobé zdržování. Za dva měsíce už to bude roční korekce a nastává otázka, jestli můžeme jít dolů, nemůžeme a tak dále. Jedna věc je ta, že FED neustále zvyšuje úrokové sazby a pro ty trhy to není určitě bullish. Je to pro ně bearish, protože má to několik faktorů. Jo? Úplně takový ten typický, co pro mě jakožto Bitcoin, který držím v hodlu, tak by to mělo být něco jako zlato. Kdybych byl rád, kdyby ten Bitcoin fungoval tak, že když je velká inflace, tak ty lidi dají ty peníze do toho Bitcoinu, aby se jim to zhodnotilo, aby to vlastně bojovalo proti té inflaci a tak dále, protože ano, teďka to spadne, ale z dobrého pohledu se to vyplatí i v tom SP, i v tom Bitcoinu a tak dále. Jenomže Situace, jaká je ve světě, není úplně super. COVID tomu taky nepomohl. Mnoho lidí přišlo o peníze, museli si vybrat, proto taky z COVIDu to udělalo strašně dám dolů. A ohledně světové situace, kdy se všechno zdražuje, úrokové sazby se zvyšují a lidé nemají peníze, tak co jim zbývá? Zbývá jim vybrat to z těch trhů. A to je bohužel špatně. Zvyšování úrokových sazeb a celkové inflace tomu vůbec nepomáhá a bohužel je to fakt, kterému se nevyhneme, že velká masa lidí, ty peníze teďka spíše vytahuje, než že je tam dává z těch trhů zmizlo velmi velké množství peněz. Samozřejmě těch věcí je více, válka a mnoho dalšího negativního, co pro ty trhy v roku 2022 nebylo vůbec příjemné, nebylo to bullish a zvyšující lomeno se nezaměstnanost, HDP a mnoho, mnoho dalšího. Pro mě ovšem je hlavní tady to, co jsem vyjmenoval, protože já tady tyto tři, čtyři důvody vnímám jako takové hlavní, které blokují to, aby ten trh přešel dlouhodobě do bullish fáze. Jako ono vyjmenovat tady toto všechno by bylo asi na video samo o sobě. A já jsem tady tuto to otevřel, abych trošku nasínil tu situaci a mohl ukázat jeden fundament, který chci spojit s dalšími věcmi. A to je, já jsem to dával taky <laughs> do na Telegramu dneska. Já jsem to vzal ze svého Instagramu druhého ze světa kryptoměn, kde dávám tady tyto nejžavější novinky ze světa kryptoměn. A dal jsem to na Telegram, protože z mého pohledu je to velmi důležité, protože OSN, jakožto Organizace spojených národů, vyzvala FED k zastavení zvyšování úrokových sazeb. Fed a další centrální banky totiž riskují, že pokud budou nadále pokračovat ve zvyšování úrokových sazev, tak mohou uvrhnout globální ekonomiku do recese následovanou prodloženou stagnací. Vidíme to všichni, že Fed letos jak fity a zvýšil sazby již pětkrát. Uvrhnutí do recese je opravdu velký problém a pro trhy je to samozřejmě nějaké pokračování bear marketu a zaznamenání nižších low levelů, ale jako s tím plánem, co mají na příští rok, ohledně toho, že zastaví zvyšování úrokových sazeb, ohledně toho, že se sníží inflace a tak dále, tak jako jestli se tady toto dodrží, tak by to teoreticky mělo být bullish a ty trhy by se mohly postupně vzpamatovat. Jenomže pokud by se nadále zvyšovalo a pokračovalo, tak tady co se nás zase jako nemíne. Zároveň slýcháváme, jak všechny plány na příští rok jsou, aby se zmírnila inflace, když jsme aktuálně na pořádně velkých číslech a to navýšení té inflace teďka bylo opravdu, ale opravdu velmi vysoké. Já jsem tento graf ukazoval už jednou v minulém videu a zopakuju to tu znovu, protože nechci vyvolávat do světa, že inflace je na grafu v trouhelníku, takže se očekává breakdown, ale když se podíváme, tak inflace nám aktuálně zastavila určitou průměrnou rezistenční stěnu. Je to určitý průměr, kdy takových velkých výstřelech máme časový průměrný pokles, že tak můžu nazvat, čistě z toho grafového pohledu, kdy vidíme, že v určitém časovém i délkovém pohybu dodržujeme takovýhle trend. A aktuálně jsme plus minus u toho období, kde se to pozastaví a rozhodne. Kdybych se na to chtěl kouknout z pravidel formací a trošku vás postrašit, tak řeknu, že každá rezistence downtrendu má průraz a breakout nahoru. Jo, ale samozřejmě to nechci na inflaci vycházet z malůvek, které tu zajímavě vychází. Jo, ale vždycky, když se podíváme na ten týdenní průměr, tak se to tu potom vrací do plus minus tady těchto hodnot, kde máme tu výkly EMU, která nám vlastně ukazuje ten průměrný pohyb. Což cíl, teďka nevím, kdo to svedu říká, nechci kacat, ale říkal, že jejich cíl pro příští rok je dát inflaci dolů, aby to bylo okolo úrovně 3%, ale teďka jsme si myslí, samozřejmě, že to, co říkají, tak... <laughs> víme, jaké to je, když něco slibuje vláda nebo tak, ale už je to všechno tak vyhnané nahoru, že už by se opravdu hodilo, aby se tam něco dělo, aby opravdu s něco začali dělat, což rok 2023 by proto měl být prioritou. Tím jsem chtěl říct, že kdyby klesala ta inflace, tak by se i trhy určitým způsobem navrátili do normálu, nebo alespoň navracely a bylo by to pro ně z určitého pohledu určitě více bůliš než beriš. protože to, co se teďka děje, tak je pro ně beriš. takže ten určitý pokles a kdyby se dali pryč Rozby, tak by to pro hry bylo bullish. Pro S&P BlackRock říkalo, že vidí možný pokles ještě o dalších 10% dolů, tuším říkali, tak nějak. A já jsem si říkal, že já to vidím jako plus minus stejně. Ideálně by bylo ta 0,618 obnáčí úroveň, protože když se podíváme na ten samotný graf, tak teďka to máme bullish divergenci, která nám zabrala, co jsme si ukazovali a z ní většinou nastává bullish pohyb. Já to tu srovnám trošičku s Bitcoinem, a mě opravdu SP připomíná v této fázi Bitcoin. Jo? Víme, že Bitcoin následuje SP, ale teďka si to trošku prohodili, protože když se podíváme do této situace, tak my to můžeme vidět jedno dno a tady druhé dno, kdy se nám tu zvedlo RSI, zatímco zde jsme vytvořili plus minus stejné, potom i nižší. Nasal z toho tady takto výkup a následné odmítnutí dolů, protože to je to, co jsem psal v příspěvcích, že tu nebyla síla a tak dále a došlo k dalšímu velkému odmítnutí a SNP je teďka na tom velmi podobně. Jo? Vidíme, že tu máme bullish divergenci, a stále očekávám, že se tady podíváme níž, stejně jako u Bitcoinu, očekávám, že se podíváme minimálně na těch 17,7k z long term pohledu, i kdyby to mělo znamenat, že uděláme něco takového, jo, tady prostě pumpu a odmítnutí, protože to samé to je teďka u S&P, plus minus, a tu právě si říkám, že kdyby jsme když tu máme pumpu, takže velkou pravděpodobností by tady násalo právě odmítnutí a ještě jedna otočka dolů. Což pro SP by byla jedna velká otázka, jestli je to ta finální, protože my víme, že SP korekce po tady těchto velkých pohybech mají tendenci dělat korekce o velikosti. Tu máme například 50%, tady taky 53%, takové větší korekce. No a potom takové malinké, kde máme například 20%, nebo zde, kde máme opět v koronadipu 35% výpadek. Kdy u koronadipu tady toto je takové velmi diskutabilní, protože to je klasické V, kdy prostě jedeme dolů a hned nahoru. Jo. Ono kdyby nebyla ta korona, tak si myslím, že by to jelo prostě takto, protože to vidíme u mnoho trhů, že ta korona znamená toto. Jo. Něco to se střeli dolů, ale hned se to vykoupí. No to je jako kdyby to nebylo. Kdyby ta korona teda nebyla, tak si myslím, že by to prostě pokračovalo takto stejně, jo, A tady toto by tam nebylo. Nicméně, kdybych já měl říct, kdy očekávám dno, tak by to bylo buď tady na té 0618 vybonačí úrovně, kde to máme teďka z úplného lou až na all time high, nebo by to potom bylo minus těch 50%, což nám značí dno toho koronadipu, jo? takže za mě prostě buď tady nebo tady. Ono už tady toto jsou všechno pro mě krásné nákupky na nějaký ten long term, kde já bych chtěl samozřejmě nakupovat dále i na ten 0618, chtěl bych nakupovat tady na těch 2800, tu vidím taky krásný support level a určitě kdyby se poštěstilo, tak bych chtěl nakupovat i tady. Jo? Pro mě jsou tady toto všechno už na ten dlouhodobý pohled krásné nákupní pozice, jo? protože platí prostě toto. Nač v čtyřech hodinovkách to vypadá jako fakt bídně, vypadá to na spíš takové situační pumpy a nákupy, a když to oddálíme, tak člověk prostě vidí, jak to vypadá z dlouhodobého pohledu. Místo S&P můžeme klidně rozebrat do vícero, já bych si pro vás i to S&P to rozebral do nějakého hlubšího videa, kde bychom se podívali klidně, za jaké dlouhé období byli všichni v profitu, nějaká super strategie pro to S&P, nějakou mojí strategii a tak dále. To je fakt na video samo o sobě, než tak to dávat do obecného videa, ale jako za mě už tady toto, cokoliv, co je vlastně pod těch 3257, tak je pak jako super nákupní pozice pro mě, to je jako fakt bomba jo, protože počítám s nějakým tím dlouhodobým hodlem a člověk samozřejmě musí mít i management na ten hodl, aby tam nedával všechno, aby měl místo na dokupy, aby měl samozřejmě místo na to, když to krachne, aby to s ním nějak neholo, aby neinvestoval to, co nesmí přijít a tak dále. A podobně je to i s Bitcoinem, protože já se chci teďka dostat do jedné části, já vás tu nechci krmit tím, že bych vám tu ukázal, tak, tady byl bullrun, to, to udělalo toto, jo, takže teďka si to překopírujeme, dáme to tady a bude to úplně stejné. To bych úplně nechtěl dělat, já bych se spíš na to chtěl kouknout z jiného pohledu a skombinovat to trošku s tou světovou situací a jak by se to mohlo stát, protože mi to celkem dává smysl. Místo Buranu, ať to tak rychle projdeme, máme vlastně uh, vždycky pár dolů, máme tu nějaké vykoupení, další korekci a pumpu nahoru do dalšího Buranu. Zde je to podobně, máme korekci, určité vykoupení další korekci a pokračování nahoru. Z mého pohledu, já jsem přesvědčený, že by to bylo tak, že tady by byla ta korekce a odtud by se jelo nahoru, protože opět tu vidíme to samé. Tady se spadlo úplně zbytečně, ale ten trh pokračoval tak, jak má. Vykopilo se to hned, toto by to vůbec nemuselo být, to je prostě nepodstatný údaj, když, když tak jako úplně v řeknu, určitě chápete, co mám na mysli. Samozřejmě, že pro nějaké Fibonacci zóny a tak dále se to měří to A teďka jsou dvě možnosti, které se tady stanou a já si myslím, že moc na výběr nemáme, protože buď se tady z tohoto stane lokální support level, protože zatím by to jako plus minus dávalo smysl, jelikož zde máme bývalé all time high toho Blue 2017 a teďka to tu testujeme, zatím tu máme i bullish divergenci, která již nám zafungovala a testujeme si to. Snažíme se to udělat nějaký lokální support level, jako jsme měli tady v Bulranu těch 30 tisíc, to bylo prostě něco wow, kde jsme si řekli, že vždycky, když tam spadneme, tak to vykoupíme. A byly tu i takové názory, že už to nemůžeme nikdy prorazit. A Bitcoin si velmi rád tvoří nějakou takovou hodnotu, jo? ale v tom případě jsme viděli něco takového, že by tady byl výkup, potom určitě nějaká korekce, protože to jsou prostě faze trhu, kterým se nevyhneme. A vždycky, když po takovém velkém pádu se ten trh vykoupí a při nějaké zpamatování, tak je ta fáze, kdy si lidé vyberou profity. Jo, a to tak prostě, ať chceme nebo ne, a ono to tu cenu zase posune dolů. Což dává logický smysl na to, co vidíme po každém bulranu, že vlastně máme to vylití, pumpu nahoru, z toho ještě tu korekci a poté se může startovat do nové fáze bullrunu. A buď bude ten lokální support level toto, čemu já to úplně nevěřím, protože jako i to SNP tam má ještě nějaký uh, ten prostor na ten pokles. A jestli jako ta inflace se nesníží, bude pořád růst, tak já fakt věřím tomu, že my, ačkoliv bychom tady mohli toto prorazit a ukoupnout se nahoru, tak bychom se ještě po to dostali. A to je potom právě to, že když jsme to prorazili a potvrdili v rezistenci celou tady tuto zónu, tak bych fakt viděl nějakou tu zastávku na těch 16 16700, ale potom hlavně nějaký větší support level máme až okolo těch 12 tisíc. Což je důležité zmínit, že vždycky máme korekci o těch 87%, zatím to bylo dvakrát, takže aby jsme potvrdili trend, potřebujeme to vidět třikrát a nějakých 85, 67 nám to tu háže okolo těch 10 tisíc. Když si to vezmeme úplné na klub přesně all time high, tak 80% je 13 486% je pod 10 tisíc. <laughs> ten prostor tam opravdu je. Čím níže, tím lépe pro ten long term hodl. To by bylo právě ono. Kdyby tady vyšel ten jeden pád dolů, tak já si myslím, že to by byl opravdu ten finální pád, který vlastně kdyby tady vyšel, tak by se to tu všechno vybralo. Tady by se udělala ta pumpa na nějakých těch 30-40 tisíc. Zde by určitě vybrali lidi ty profity a přitom dalším pádu už by ten trh byl celkově posilněný a nabralo by se to a mohlo by se pokračovat pomalu do té další fáze, která by i logicky vycházela na ten rok 2024, případně 2023 někdy ke konci. Zatím jsme to tak měli, zatím to tak odpovídá všemu, ale ta situace by se musela sklidnit. Což, jak se ten svět má vyvíjet podle toho, co slibují a tak dále, a fakt nemám rád říkat, co oni slibují, protože víme, jak to dopadá, ale dle jejich slov to vypadá, že ten rok 2023 chtějí krotit v tom, že všechno roste nahoru s inflací, že v pořád zvyšují úrokové sazby. Válka a tady tyto hrozby tomu taky moc nepřispívají. A ten rok 2022 byl pro trh je, opravdu jako jeden velký šok za druhým. Pro mě by byl bearish signál to, že bychom prorazili tu EMU 200, zafixovali se pod ní a prorazili i tady tento zelený support level a potvrdili si ve rezistenci. Tam potom samozřejmě máme ty Fibonacci úrovně, co vám ukazoval kde jednu poslední záchytnou máme na těch 3,5 a potom je velmi silná úroveň už ta Fibonacci 3200. Jo, a tam prostě bych já směřoval své nákupky. Vůbec mi nevadilo, kdyby se to projelo až na těch 2200, protože z toho dlouhodobého pohledu tu opravdu vidíme krásný růst. Jo? A i když se to třeba zastaví jako tady, na jednom tom vrcholku, a bude to tam nějakou tu dobu, tak prostě víme, že z dlouhodobého pohledu se nám to podívá výš. Takže pro mě ta akumulace má smysl. Jsem taky s tím Bitcoinem. To vypadá hrozně, co? Tady tato situace v roku 2013 2014, takový pokles o nějakých 86% a jak to potom jelo krásně nahoru, jo. Tady další korekce a jak to potom mělo krásně nahoru. Zatím se trošičku odáli dopravdu a jako kdo tomu věří, tak tomu věří. Já tomu věřím a proto je to pro mě super příležitost, čím níž pojedeme. Samozřejmě, že kdybych tam narval všechny své úspory a pak koukal, jak tady ještě minus dalších 30%, já nemám na dokup a tak dále, tak je samozřejmě, že z toho pramení špatné rozhodnutí, je to pro člověka stresující, vybere to a proto je úplně i jiný emotivní pocit na nějakém demo účtu versus na Burze, kdy už to všechno jede na ostro. Než se koukneme na krátkou analýzu, tak budu rád, když nám video dáte určitě like a či mi dáte vědět, že máte rádi i takovouhle analýzu, která to ukazuje trošičku z jiného pohledu, než jsme zvyklí. A bylo by možná super, kdybych na začátku videí dával i právě takové rozbory fundamentu a případně dělal občasně takovéhle videa, jako bylo toto. Nicméně, kdybychom se měli podívat do krátkodobého pohledu, tak já už jsem dneska dával na Telegram, že když jsme byli tuším někde tady nad tím trohelníkem, tak jsem nám sdílel, že já určitě nečekám, že my to tu teďka odtuď prorazíme, že pojedeme nahoru a prorazíme to jen tak. Já jsem říkal, že bez nějakého tohle z poklesu, který tady je, asi bude pokračovat, bych to neviděl, z jednoho prostého důvodu, nebo těch důvodů je více. Jedna věc je zase naše známé RSI, které tady bylo v hodnotě 70 a pokud bychom pokračovali tady nahoru, případně na tu rezistenční zónu, klidně i odteď, když už to máme na nějakých 65, tak kdybychom pokračovali tady, tak to bude teďka v RSI 375, jeli bychom tady, budeme na 80. Kdy prostě na 80 už to RSI nejede, ono tam staknuje a vytváří bearish divergenci. My jsme to shortovali, nejsem si jistý, myslím si, že jsme to shortovali krásně tady, ale teďka jsme to shortovali i zde, kde to bylo na hodinovém grafu a nebyly tam vůbec bullish objemy, a všem se čalo o tom, že to bude bearish, tady to taky bylo bearish a tu jsem přímo na Telegram sdílel short signál a analýzu, že vlastně tady vstupuju do tradu. V analýze jsem psal, že tam nevidím průraz, že to je prostě bearish a shortovali jsme to až tady dolů, byl to krásný profit a je to právě to, když tady dorazíme na vysokém RSI a prostě víme, že když tady půjdeme nahoru, tak se to zvýší do těch bearish hodnot a znamená to jediné, časovaná bomba. Tady ten průraz RSI byl taky přitažený, protože už to bylo okolo té hodnoty 50 a 60, ale prorazili jsme to na normálním RSI. Potom ten průraz, jak už to tu bylo na úrovni 70 a tady to dorazilo na tu 80, tak to už bylo prostě jasné, že už to bude jenom držet ten hype a se sype se to jak švestky. Protože síla to tam bude vidět, že tam ubývá, zatímco graf roste a pak se to přeje takový dump dolů. Na to opravdu bacha a jestli máme vidět nějaký bullish pohyb, tak si tu nejdřív potřebujeme mít srovnat ty hodnoty a prolazit je s čistým štítem, s čistou hodnotou. Kdy tam nemáme ty pozice na úplném maximum. Protože to značí korekci. Takže teďka spíš očekáme, se tady podíváme dolů. To hodně záleží na MR200 ze čtyřhodinového grafu. Nyní se snažíme potvrdit v support, máme tu testovací fázi, ale to bychom museli celé to prorazit a potvrdit v support, protože tu máme jednu rezistenci za druhou, takže by se musela prorazit i tato rezistence, vrátit se, tady se dostat na toto high, uzavřít tam a potom by se mohlo jít nahoru. To potřebujeme ten čistý štít a zatím to vypadá, že pojedeme spíše dolů. Jestli zafixujeme po tom MR200 ze čtyřhodinového grafu, tak to vidím na pád dolů. A celkově je potřeba vyšší doby zřetnost, protože ten trojuhelník je bearish. Jo, jedeme tam z nohy dolů, takže se spíše očekává, že tady bereme dolů na nižší čísla. Celkově bych věřil i tomu, že kdybychom se tu podívali nahoru, tak by to byl fakeout out a stočilo by se to zase zpátky dolů. Navíc to, co bych chtěl vidět tady, aby to byl ten bullish průraz, tak moc tu toho nevidím. Chtěl bych tam vidět spíše něco takového, abych věřil i tomu, že bychom to tu mohli pokoušet jako dostat co nejvíc, ale moc to tu aktuálně zatím nevidím ani na těch objemech co tu ovšem vidím, tak jsou tady tyto bullish order bloky, takže to je zajímavé, protože nějaké ty objemy nás tam čekají a to si potom updateneme, ale tady to vypadá právě na celkem jako sílu trhu, takže zde bude záležet, kdybychom se to dostali, jestli tam vytvoří nějaká bullish divergence a byla by tam šance zajímavého výkupu, to je na to teďka velmi brzy ještě hodnotit, ale celkově jsme tady opět v sideways zóně a čekáme na Průraz. Jenomže tady tato sideways zóna se nám udělala i zde, tato neberu nějak v potaz, to byla pump and dump a vidíme, že to je fake out. Tady můžeme vidět, že jsme zase v slidevý takže zde je potřeba prorazit jednu tu stranu. Když to tady tato je velmi kritická, protože i zde, kdybychom to potvrdili v rezistenci, tak zase očekává pád dolů. A kdybychom to porazili toto potvrdili v rezistenci, tak nás nemine 16 na začátku, protože jsme se podívali na těch 16 700. Já jsem pořád tady z toho všeho, co se děje, nakloněný na tu Berry stranu a můj pocit z toho trhu je prostě teďka nějaký, že by to mohlo být takové hlenc. tady zase podíváme. Jako ideální by fakt bylo, aby to potom začalo stoupat nahoru i s tím vysokým RSI, které by postupně ubývalo a ten graf by šel nahoru, protože to by pro nás zase začalo kvalitní shortík, jak by se prorazila nějaká support stěna a vymizely by kompletně bullish objemy, byla by tam bearish divergence a tak dále ale to se všechno budeme abritovat. Já jsem dnešní video chtěl věnovat hlavně tomu SP a Bitcoinu, protože doufám, že to pomohlo. Já samozřejmě o všech novinkách na trhu, co se vyskytnout, se bude dít a tak dále, dávám na svůj telegram, protože tam se informování i hned, protože než vyjde video, tak to zabere spoustu času. Vychází co pár dní na tom telegramu, to máte každý den, vidíte to tam pořád, vidíte tam z pozice, kam chci vstupovat, dám tam i signály ke vstupu, dostali, stále lidi or, mě učit a je to za mě opravdu super pro tradery, jak začátečníky, tak i pokročilé. Připojit se tam můžete přes zvací link, který máte v popisku videa a v připnutém komentáři. Já doufám, že vám video pomohlo, budu určitě rád za jakýkoliv feedback do komentářů, když mi napíšete svůj názor, co si o tom myslíte. Budu hlavně rád, když na video dáte like a podpoříte ho odběrem, u odběru dáte zvonek, jinak vám nebude chodit upozornění. A když se připojíte do mojí trading skupiny na Telegramu, ať se informování každý den o tom, co se děje na trhu a co se na tom trhu bude dít a kde já chci vstupovat do jaké pozice, protože jsme tam i perfektně teďka v parajícím trhu profitovali ze short pozic. Kdo máte zájem sledovat na Instagramu nějaké zajímavosti ze světa kryptoměn, tak můžete sledovat jednak můj Instagram ze světa kryptoměn, kde dávám téměř pořád nějaké nejžhavější novinky a můžete sledovat i můj Instagram tradesky, kde dávám své fotky a taky novinky ohledně toho, co dělám, ale hlavně nějaké taky opět zajímavosti ze světa kryptoměn. Já vám děkuji za koukání videa až do konce, přeji vám hodně štěstí a ještě více profitů.